Tak, 10. Pět. Sto padesát, levá 4+. A 150, pravá 1 kolem sloupu a 50, levá 1, probrzdí do pravé 3 a do levé 1. A 100, pravá 4 odboč a 100, pravá 4 a 50, levá 4. 100, levá 4 ne, 50, levá 1 plus a 150 a retardér zleva. Retardér zleva. A 150, pravá 6 odboč nahoru. A 50, pravá 1, drž těsně koles vojidel do levé 3 dlouhé. A 100. A levá 5 odboč bordel. Váže levá 3. Do pravé 1 ne, utáhne. A 50, pravá 5. Horizont zleva, 30, pravá 6. Váže levá 1, ne, díra. Poloosa, ne? Levá 3, ne, bordel. Dlouhá. Stálý převod. Cože? Takže stálý převod.